Příběh, zahalený rouškou tajemství, se odehrává léta páně 1836 v pracovně hraběte Ibéra de Bologne. Očekává velice důležité psaní od své milované Beáty. Odeberme se tedy společně s hlavním hrdinou do doby radosti a optimismu. Den první. Přijde. Psaní, pane. Nepřijde. Ten druhý. Přijde. Ani, pane. Nepřijde. Den třetí. Přijde. Pane. Už nepřijde. Pane.